magické může být Můj malý pony, když se s druhým o něj podělíš. Dobrodružství, legrací, krásné srdce, sílu mít, laskavosti, je snadné dát, a kouzlo všechno dokončí. Je tu Můj malý pony, já kamarádky nejlepší mám. Minimax uvádí Můj malý pony. Přátelství je magické. Chopte se jí! Ví, kde je naše princezna! Nepřibližujte se ke mně! Vrať se sem! Nekonečná... Přátelství noc? Je magické, druhá část. Kam běží? Musíme zastavit měsíční noční kobylku! Byl jsi celou noc vzhůru, Spajku. Vždyť jsi ještě malý dráček. Elementy, elementy, elementy. Ach jo, jak mám noční kobylku zastavit, když nemám elementy harmonie? Chci vědět, co jsou to ty elementy harmonie. A jak to, že znáš noční kobylku, co? Špehuješ nás? Je! Uklidni se, ty trdlo. Není žádnej špech. Určitě dobře ví, co se děje. Mám pravdu, Twilight? Četla jsem proroctví noční kobylky. Existují tajemné předměty, kterým se říká elementy harmonie. Jedině ty ji zastaví, ale já nevím, co to je. A kde je nahýt? A ani nevím, co umí. Elementy harmonie, příručka. Jak jsi ji našla? Byla pod mě. Aha. Existuje 6 elementů harmonie. Pouze 5 z nich je známých. Laskavost, smích, štědrost, poctivost a věrnost. 6 z nich je stále neznámý. Všech 5 elementů harmonie bylo naposledy spatřeno na starém hradě královských sester. Nachází se v nyní známém Zavázané lese! Jupí, tak pojďme! Ne tak rychle! Podívejte, vážím si vaší nabídky, ale pro jistotu to udělám jen já sama. Tak to teda ne, cukroušku. Přece nenecháme naši kamarádku, aby šla sama na to děsivý místo. Jsme k tobě přilepený jako karamel k jablku. Ano, hlavně když jsou tam nějaká sladká jablka. Co je? Jsou moc dobrá. Takže tu někdo z vás nikdy nebyl? A jistě, že ne. Jen se rozhlédni. Je to tu hrozné. Není to normální. Lidi říkají, že se v ničem nepodobá Equestrii. Co tím chceš říct? Nikdo neví. A víte proč? Rainbow, přestaň. Protože každý poník, který sem přišel, už nikdy nevyšel. Ne! Fluttershy, rychle! Vydržte! Už jdu! Apple, co mám dělat? Pusť se! Zbláznila ses! Jasně, že ne. Slibuju, že budeš v bezpečí. To není pravda! Tak mě poslouchej. Pusť se a slibuju ti, že se ti vůbec nic nestane. Pusť se a budeš v bezpečí. Se, holky, obvykle držím jenom jednoho nebo dva králíčky. A když byly Pinky a Rarity v bezpečí, žum! S Fluttershy jsme se otočili a bum! Chytli jsme tě právě včas. Ano, Rainbow, já vím. Jsem vám moc vděčná, ale budeme muset... Manticore! Musíme se přes něj dostat. Tady máš ty surovče. Moje vlasy. Počkejte. Juhu, jedem, pejsánku. Počkej. Je tvůj, parťáku. Jdu na to. Počkej.
už je to dobré. O, ty moje malinkaté chuďátko. Cože? Tohle bude bolet opravdu jenom trošilinku. Fluttershy! Jsi moje malinké koťátko, že? No jasně, že jsi. No jistě. Jak jsi věděla, že má trn? Nevěděla. Všichni přece někdy potřebujeme trochu laskavosti. Fuj! Musím si od té špíny trošičku odpočinout. Nemyslela jsem to doslova. Ta stará zřícenina může být před námi. Vždyť ji neuvidíme. Nevěděla jsem, že jsi tady. Omlouvám se. Holky, jste tady. To byl něčí ocas. Myslím, že jsem do něčeho šlápla. Vždyť je to jen bláto. Slunce zapadalo. Řekněte mi, že ta temnota, stíny temné mě vždycky děsily. To chápu. Pod peřinu jsem vlezla, nechtěla jsem nic znát, ale pak babička Báj řekla, tohle se nedělá. Co máme dělat? Řekla, Pinky, postav se a vyrovnej se strachem. Vidíš, bubák nic nedělá, smát se musíš a on zmizí. Tak smějte se strašidlům, chechtejte se holky, smějte se na tu hrůzu, křičte na ubrečence, chechtejte se smůle, prkejte na bubáky. Aby ten velký strašidelný obličej odešel a nechal vás na pokoji, určitě má něco za lubem a to vás donutí jenom se pláčete? Já nevím, co se tu děje. Seděl jsem si tu a nikoho neobtěžoval. V tu chvíli kolem mě proletěl lepkavý malý mrak fialového kouře a utrhl mi půlku mého milovaného knírku. A teď vypadám naprosto hrozně. Ale to snad ne. Kvůli tomu tak vyvádíte? No samozřejmě, že ano. Jak můžete být tak necitliví? O, jen se na něj podívejte. Má překrásné světelkující šupiny. Já vím. A ta jeho zkušeně upravená hříva. Já vím, já vím. Má naprosto úžasnou manikuru. Ty máš pravdu. Bez toho překrásného kníru je vše zničené. Máš pravdu, jsem ošklivý. Jsem rozhodnutá, nemůžu tenhle zločin vůči úžasnosti nechat jen tak být. Au, proč jsi mi to udělala? Rarity, co to... můj knírek je překrásný. Vypadáš překrásně. Rarity, tvůj překrásný ocas. Oh, to nevadí, drahoušku. Teď se nosí krátké ocasy a navíc zase mi naroste. Stejně jako knírek. Teď můžeme přejít. Pojďme. A... Jenom račte. Tamhle to je. Zříceniny z elementy harmonie. Dokázali jsme to. Twilight, po
Počkej na nás! Už tam skoro jsme! Co se to s tebou děje? Všude padáš. Co teď? Hele. No jasně! Rainbow. Je tu někdo? Rainbow. Já se tě nebojím! Ukaž se mi! Nemohli jsme se dočkat, až sem dorazí nejlepší letec v celé Equestrii. Kdo? No samozřejmě, že ty. Opravdu? Chci říct, no jasně já. Hele, nechceš to říct i skupině Zázračné šípy? Protože už snad celou věčnost se k ním snažím dostat. Ne, Rainbow Dash. Chceme, aby ses přidala k nám. Do skupiny Mračné šípy. Jsme nejlepším leteckým týmem Zapovězeného lesa a už brzy se staneme nejlepšími v celé Equestrii. Ale napřed potřebujeme kapitána. Toho nejlepšího. Jo. Nejrychlejšího. Ano. A nejstatečnějšího letce v zemi. Ano, všechno je pravda. Potřebujeme tebe. Juhu! Zapište mě! Napřed uvážu tenhle most a potom se dohodneme. Ne! Buď oni nebo my. Rainbow, proč ti to tak dlouho trvá? To ne. Rainbow! Neposlouchej je! Tak co? Já... Děkuji za nabídku. Ale obávám se, že musím říct ne. Výborná práce, Rainbow! Výborná práce! Vidíš? Nikdy kamarády nenechám ve štychu. No ne. Pojď, Twilight. Na tohle si přece čekala. Elementy harmonie. Našli jsme je. Opatrně. Pozor. 1, 2, 3, 4. Je jich tu jen 5. Kde je ten 6? V knize se píše, když se spojí 5 elementů, jiskra vám ukáže, kde je ten 6. Co to u všeho sena má znamenat? Nejsem si jistá, ale mám nápad. Ustupte. Nevím, co se stane. Pojďte ven. Twilight se musí soustředit. Máš si legraci, žertuješ, že? Já, jenom jeden záblesk. No tak, no tak. Malé trdlo, myslela jsi, že mě porazíš? Už nikdy neuvidíte svoji princeznu nebo snad slunce. Noc bude trvat na věky! Myslela jsi, že tak snadno dokážeš zničit elementy harmonie? To ses teda spletla. Duchové elementu harmonie jsou teď tady. Cože? Applejack mě uklidnila, když jsem pochybovala. Představuje ducha poctivosti. Fluttershy svým soucitem zkrotila Manticora. Proto představuje ducha laskavosti.
Pinkie Pie svým smíchem zahnala strach a nebezpečí. Představuje ducha smíchu. Rarity svým darem uklidnila smutného hada. Proto představuje ducha štědrosti. A Rainbow Dash kvůli tajnému přání neopustila kamarádky. Představuje ducha věrnosti. Duch těchto poníků pomohl překonat nástrahy, které si pro nás připravila. Stejně nemáte šestý element. Jiskra nefungovala. Ale fungovala. Byla to jiná jiskra. Jakmile jsem vás uslyšela, tak mě ihned zalilo štěstí. Kamarádky, moc mi na vás záleží. Jiskřička se probudila, když jsem si uvědomila, že jste moje kamarádky. Víš, noční kobylko, elementy začnou svítit díky jiskře, která se skrývá v našich srdcích. Tehdy se objeví šestý element, element kouzla. Jsou všichni v pořádku? Je, no ne. Rarity, ten je tak hezký. Já vím, už nikdy se od něj neodloučím. Ale ne, náhrdelník, vypadá jako hezká známka. Je, i ten tvůj. Podívejte se na ten můj. No, jasně. No ne, Twilight, já myslela, že ze sebe chrlíš jenom nesmysly. Asi vážně představujeme elementy přátelství. Ale samozřejmě. Princezno Celestio! Twilight Sparkle, moje věrná žačko. Tak si to dokázala. Ale řekla jste mi, že je to pohádka pro poníky. Řekla jsem ti, že si musíš najít kamarády. Nic víc. Bylo mi jasné, že se noční kobylka vrátí. Věděla jsem, že v sobě skrýváš kouzlo, které ji porazí. Objeví se teprve tehdy, až v srdci najdeš kamarádství. Kdyby to tak dokázal každý. Princezno Luno. Už celých 1000 let jsem tě takhle neviděla. Pojďme zapomenout na rozdíly mezi námi. Pojďme vládnout spolu, sestřičko. Sestry? Přijmeš moje přátelství. Je mi to tak líto. Moc si mi chyběla, sestřičko. To ty mě taky. Jsi tak smutná, moje věrná žačko. Nejsi ráda, že tvůj úkol skončil a ty se můžeš vrátit do školy v Canterloru? To je to. Našla jsem si kamarádky a teď je zase musím opustit. Spajku, poznamenej si. Já, princezna Celestia, pověřuji jednorožce Twilight Sparkle novým úkolem pro Equestrii. Musí pokračovat ve studiu kouzla přátelství. Všechny poznatky mi bude hlásit ze svého nového domu v Ponyvillu. Děkuji, princezno Celestia. Budu pilnější než kdykoliv předtím. Není to úžasné? Líbí se vám to? Ano, nikdy předtím jsem nebyla tak šťastná. Chci říct, že...
Na českém znění spolupracovali Radka Stupková, Ivana Korolová, Irena Hrubá, Zuzana Hikišová, Kateřina Březinová, Helena Brabcová, Miriam Chytilová, Šárka Vondrová, Jana Mařasová a další. Překlad Ralu Kiroju, produkce Lucie Haviárová, zvuk Petr Kořínek, úprava a režie Hana Krtičková. Pro Minimax vyrobilo studio Bear v roce 2011.